kapela Fellows. Slyšíte, jak mlčím? Já mlčím rád. A je třeba říct, že tahleta písnička, která bude první, bude věnována jedné dámě, což se často nestává, ale já to nechám ještě malinko vygradovat. Když Fellows, tak hardrocková muzika, hardrocková kapela, která má kořeny v těch starých dobrých věcech. Když se podíváme na Floydy, podíváme se na kapelu Whitesnake a další, tak ty všechny zazní. A já bych teď rád uvedl právě ty muzikanty, kteří pro vás teď budou hrát tuhletu téměř hodinovou sérii. No, kde máme muzikanta, kde máme basáka, kapelníka kapely Fellows, Jirka Ciesler. Ahoj. Za bicíma Milan Velká Šepice, Milan Šepička. Kytara, to je mladý kluk, moc se nám nehodí, ale hraje krásně. Miloš Švec. Toho chlapa v klobouku, toho už znáte. On trošku supluje. To je Tonda Herman. A ten pán za mnou se nechal ostříhat. Říká, když rocková, tak dobrá, když hardrocková, jsem nejlepší. Mladé Jalmo! A to všechno dohromady jsou Fellows a první písnička bude Smoke on the Water, Deep Purple. Dobrý večer! Thank you.
světě.